Když jsem si připravoval dnešní přednášku, tak jsem zjistil, že CSS se objeví tady v názvu a pak ho tam zase až tolik nebude, tak já doufám, že to nebude moc vadit. Tak, co nás čeká? Mrkneme se letem světem na to, co jsou design systémy, co jsou UI knihovny. Podíváme se na to, jak zjednodušeně pracovat s HTML, aby to bylo, aby se nám to vyplatilo. Jak pracovat s CSS, to jde na něj přece jenom. Koukneme se, jak UI knihovnu nebo design systém, když to tak řeknu, spravovat. A pak si to tak nějak celý shrneme, k čemu to je dobrý a jestli je to teda vlastně dobrý. Takže pojďme se podívat na první bod a to jsou design systémy a UI knihovny. Já se zeptám, znáte někdo tuhle knihu? Výborně, výborně. Tak máte štěstí, vy si se hlásíte. Vám ostatní vřele doporučuju. Je to kniha, kterou napsala Alla Cholmatová pro Smashing Books od známého Smashing Magazine. A ta je celá věnovaná design systému. Já jsem si ji koupil, abych se dověděl, co to ten design systém je. Bohužel hned z kraje moje zvědavost nebyla uspokojena. Standardní definice z pojmu design systém neexistuje. To je, autorka se tam usmívá. Dobře, dejme jí další šanci. Pro účely této knihy říká, že design systém je sada propojených návrhových vzorů a sdílených postupů, konzistentně organizovaných za účelem sdílení účelu digitálního produktu. No, to není o moc lepší, než to předtím. Adel, kromě té zpěvačky, teda, podle který se to nemenuje, tak je to databáze design systému, které vlastně firmy po celém světě vystavily veřejnosti na odiv. A to je určitě místo, kam vám doporučuji se podívat pro inspiraci. Určitě tam najdete Airbnb. To je design systém, vlastně jeden z průkopníků design systému na webu je Airbnb. Určitě tam najdete Material Design, který vlastně z kterého čerpám do dneška spoustu vlastně inspirace, jak designové, tak technické. A taky vlastně patří mezi první design systémy, které na web vrhly svoji obsáhlou, obšírnou dokumentaci, neustále ji udržují a rozvíjejí a aktualizují. Je to úžasný zdroj inspirace, i když s material designem jako takovým neděláte. Takže tam nás to taky může zavést. Co je zajímavá věc, tak je design systém od Atlassianu, který vlastně asi z korporátů znáte, možná určitě tady zlomilce, to není korporát. Znáte vlastně software, který Atlassian vyvíjí, je to software pro řízení softwarových projektů. Má jich řadu, některé vyvíjeli sami, některé koupili. UI bylo dřív nekonzistentní hodně a pracují na tom, aby to bylo konzistentní, aby se to snadno používalo, snadno vyvíjelo. Mají vynikající web o tom svém design systému. Mají Atlas Kit, což je dokumentace, nebo což je UI knihovna napsaná v Reactu. Úžasná dokumentace, taky skvělá inspirace. Takže to jsou nějaké ukázky. Když bych měl říct, co to teda ten design systém je teďka, v tuhle chvíli, tak tam ta komplikovaná definice, ta se mi moc nelíbí, já mám rád, když jsou věci jednoduché. Tak bych řekl, že to je několik věcí. Je to definice značky, produktu, toho, jak komunikuje s uživateli, se zákazníky, jaké emoce v nich chce zbuzovat, jaká očekávání chce nastavit. Je to sada designových postupů a principů, je to technické řešení těchto principů a to celé dohromady vlastně tvoří design systém. Pojem pattern library nebo UI knihovna, to je za mě zaměnitelné, určitě znáte, to je v zásadě podmnožina design systému, je to technické řešení těch návrhových principů
Alla Cholmátová tvrdí, že to je nástroj, který shromažďuje a sdílí návrhové vzory a vlastně dokumentaci k jejich použití. Což je super, to je mnohem jednodušší, to se mi líbí. A poslední vlastně nejjednodušší pojem, který se tady ve spojitosti s designem a design systémy také vyskytuje, tak je style guide, což je vlastně dokumentace nebo dokument popisující úplně ty nejzákladnější stavební prvky designu, jako jsou ikony, typografie, barevnost. A vlastně UI knihovna na nich staví. Jo? Tady style guide to je úplně ten úplný základ. Pravda je, že tyhle ty tři pojmy se občas používají zaměnitelně. Tak jenom bych rád řekl, že se liší od sebe. A když bych to zrekapituloval, tak vlastně style guide obsahuje, popisuje základní styly té značky. UI knihovna tvoří, ta vlastně zahrnuje style guide klidně, plus přidává návrhové vzory a jejich technickou implementaci. A design systém, kromě toho, že zahrnuje předchozí, tak vlastně dokumentuje, definuje ucelený ten vizuální jazyk daného produktu, dané značky. Tak. CSS se děje zde. To je to, co nás bude teďka chvilku zajímat. Takže přece jen na to dojde. Tak. Práce s HTML. Kdo jste někdo vytvářel nějakou UI knihovnu? Teda, úctyhodný, tak já jsem si dával víc pozor na to, co řeknu. Já se na to dívám tak, že UI knihovna se dá používat více způsoby. Buď to vlastně vytvoříte úplně to nejzákladnější, z čeho se skládá pro účely webu, a teď se teda bavíme o platformě webu, a to je HTML a CSS. Můžete sáhnout po Bootstrapu, skopírovat HTML, načíst si CSS a nějak to zafunguje. Je otázka, jestli to jsou znovu použitelné komponenty. No asi ano, jsou. Jako je to kód, který když skopíruji ve stejné podobě na víc míst, tak bude fungovat. Je tam ta znovu použitelnost. Asi ano. Pokud tímhle způsobem budu používat tlačítko, tak je to v pořádku, to asi, s tím asi nemám problém. Pokud bych chtěl použít Bootstrapy modál, nevím, myslím, že tohle jsem z hlavy nikdy nenapsal. A to se v Bootstrapu celkem orientuju. Takže v tu chvíli asi přichází na snadu otázka, jestli by to nešlo nějak zjednodušit. Jestli náhodou tyhle ty věci, které se pořád opakují, by nešlo někam odložit a vlastně načítat v danou chvíli, kdy je chci použít a řešit jenom to, co se mění. Takhle vzniknul asi React, teda mimo jiné. Tohle to může být například použití modálu v Reactu. Komponenta je definovaná někde jinde, já jsem si ji tady jenom vyžádal a volám ji. A jediné to, co se v ní mění, je funkce, teda, která se volá při zavření. Může tam být i funkce na jiná tlačítka, to je jedno. Titulek modálu a tělo modálu. Všechno ostatní obstarává samotná komponenta. No to už se používá o dost líp, že jo. Co je ještě zajímavější, tak je to, že zase třeba konkrétně v případě Reactu mám možnost definovat API těch komponent. Říká se, že tlačítko je jednoduchá komponenta. Kdo někdy styloval tlačítko pro UI knihovnu, tak no, nevím, jestli jsem to dal někdy po dva dny s ikonkama a se vším. Těch variant je tam spousta. Je to vlastně několika rozměrná matice kombinací, kterou musíte jako frontendák nastylovat, připravit. Všechno to musí fungovat, když se to parametricky mění. Tohle to je ukázka nějakého tlačítka, který jsem asi někdy napsal. A kromě vlastně nějakých funkčních vlastností jsou tam vlastnosti vizuální. A to je ta hezká věc, na kterou se teďka chci zaměřit, protože vlastně tadyhle já v rámci těch prop types, což asi všichni víte, že jo, to, co to je. To je nějaká jako definice vlastností dané komponenty. To asi stačí.
Takže v rámci těch proprietary já si definuju API té komponenty a její vizuální možnosti. Jo? To je vlastně technická implementace designových principů. Design říká, tlačítko může být velké, malé, střední, může být, já nevím, priorita nebo varianta primární, sekundární, případně nějaká významová, tadyhle success warning danger, a tak dál, a tak dál. A žádné jiné varianty nejsou přípustné. To znamená, že já to tlačítko nikdy nepoužiju špatně. To je super. Jo? Protože kdykoliv ho použiju, tak bude konzistentní s tím, jak je použitý jinde. To je skvělá věc, to design systém má rád. No, ne všichni ovšem dělají v Reactu, že jo? Takže dá se něčeho podobného docílit i v jiných nástrojích, technologiích. No, z toho mála, co já znám, tak bych řekl, že ano. Tohle je třeba příklad Twigu, kdy jsem tady navrhnul, jak by mohla podobná komponenta, dost jednodušší, fungovat v Twigu jako makro. Makro v Twigu, vlastně v šablonovacím systému pro PHP, je určené pro definici malých, často znovu používaných prvků, tudíž na ty základní stavební kameny UI našeho se to naprosto hodí. Mám teda definovanou tu komponentu v rámci toho tagu makro. Mám tady v rámci argumentů definované její API, případně nějaké výchozí vlastnosti, default props, by se dalo říct skoro, ne? No a tak až na tu typovost. No, no a vlastně chová se to docela podobně. Jo? Kdykoliv chci vložit do svého webu tlačítko, zavolám tohle makro, pošlu mu nějaké parametry a tlačítko se mi vykreslí. Zase nemůžu ho použít špatně. Super. Když zabrousíme trošku do historie, znáte tohle? Co to může být za šablonovací jazyk? Nic? Je to Smarty. Myslím, že takových 15 let zpátky to byl docela hit. Pak přišel Twig teda do našich končin latte. To je hit do dneška. No a vlastně Smarty to je takový o dost starší bratr Twigu, asi zkušenější, určitě méně pružný. Věk je na tom znát. No, tam bohužel, pokud se nepletu teda, neznám Smarty tak dobře jako Twig, ale pokud se nepletu, tak co jsem hledal, ve Smarty možnost maker není. To znamená, tam mám jedinou možnost používat svoje komponenty přes include. Tohle je nějaký soubor, co to je? Ikona, kterou jsem si někde definoval. Kdykoliv jdu použít ikonu, includu tenhle soubor a přes parametry předám zase nějakou velikost, případně jestli je umístěná v textu. Podle toho se mi tam doplní správné CSS třídy a ikona se zobrazí. Taky pravděpodobně ji nemůžu použít špatně, takže potu docela dobrý. Tak to je letem světem vlastně, co je šikovný vlastně při práci s HTML, nebo při tom, co nám renderuje ten markup, bývají knihovně. Jo, jsou to komponenty, které jsem schopen znovu použít a nemám možnost zasáhnout do nich, abych je rozbil. Pojďme se teď podívat na CSS. Přece na něj došlo. Znáte tohle? Kdo má děti, tak kýve hlavou. Já jsem to znal ještě, než jsem je měl. Lego jsem měl vždycky rád. Odmala jsem si s ním hrál. Možná i proto se dneska šťourám v UI knihovnách a podobně. Tohle to je podle mě zatím nejužitečnější využití virtuální reality. To je 3D stělesnění Lego katalogu, na který se dívám svým iPadem. Tak jen tak doporučuji vyzkoušet. No, v ideálním případě, vlastně, co tím chci říct, by vaše CSS mělo fungovat jako stavebnice, jako Lego. No, jenže potíž je v tom, že stejně jako Lego za těch pár desítek let, co existuje, tak v něm v CSS přibylo spousta kostiček, které jsou čím dál tím menší, umí toho čím dál víc a ty kostičky je potřeba někam zaškatulkovat.
Jo? Nedá se říct, že by CSS se chovalo jako programovací jazyk, že by tam byla nějaká izolovanost, nějaká modularita, nebo nějaký omezený scope, nic takového. To se chová vlastně úplně jinak, než jsme zvyklí, nebo než vývojáři jsou zvyklí. Tohle pána určitě znáte. ITCSS je vlastně metodika toho, jak organizovat velké CSS. Ten pán se jmenuje Harry Roberts, tuhle metodiku vlastně pojmenoval, vynalezl, vymyslel a léta se jí úspěšně živí tím, že implementuje do firem. Možná i proto nikdy nebyl moc dílný a moc o ní nemluvil. Tohle je oficiální web ITCSS, to je všechno, co tam je. Nicméně tady tohle je cover jeho kurzu, který loni na podzim se rozhodl vlastně spustit. Teď už nevím na jaký platformě, ale rozhodl se, že s tím bude víc ven. Tak teďka už ho neplatí firmy, teď už ho platí lidi za to, že si pustí jeho kurz. Tak, no, nicméně i tak na venek prosáklo několik vlastně informací o tom, co to teda je ten zázrak. Zázrak ITCSS nebo Inverted Triangle CSS tví v tom, jak organizovat velké CSS. Jo? A teďka tohle můžu říct ještě jednou. Organizace velkého CSS, to je klíč k tomu, jak spravovat dobrou udržitelnou UI knihovnu. Jo? Organizace CSS. Pak je to ještě jedna věc, tý se dostaneme později. Vlastně Harry Roberts říká, že CSS se dá rozdělit do několika vrstev podle různých kategorií. Vlastně tam nahoře je to takový široký, dole je to takový úzký. Co to znamená? To znamená, že ta vrchní vrstva, to nastavení, ty nástroje a tak, má vlastně největší dopad na celý projekt. Pak se to postupně zužuje, až skončíme vlastně u utility tříd, které mají vysokou specificitu, jsou cílené velice přesně a dělají jednu jedinou věc a dělají ji dobře. A za všech okolností. Zajištěno important. Vlastně to, co máme my v naší UI knihovně, tak nejčastěji se bude motat kolem objektů a komponent. Objekty, komponenty, ten rozdíl je v tom vlastně definovaný jako to, že objekty jsou bez jakýchkoliv dekorací, jsou to jenom layoutové nástroje, layoutové návrhové vzory, třeba media, určitě znáte, že obrázek něco vpravo. Zatímco komponenty jsou vizuální komponenty. Třeba tlačítko, karta, nevím co ještě. Jo? Takže to je vlastně jádro té naší UI knihovny. Nicméně je potřeba vědět, že to nad tím a to pod tím tam je, vždycky bude a dokud se nenaučíme to organizovat, tak budeme mít dost problém. Co je za mě kritické nebo důležité je to, že při takovémhle přístupu k CSS musíte myslet jinak. Jinak vlastně ve srovnání s tím, pokud byste třeba kódovali nějaký web, vzpomeňte si, když jste začínali, tak jste dostali prostě obrázek, tady to PSDčko a nakóduj to, že jo. Krát ještě nebyly mobily, to bylo dobrý. Nicméně asi jste to vzali tak nějak od zhora dolů, že jo. Pokud jste těch stránek měli víc, tak se si ty styly možná třídili podle toho, na jaké jsou stránce. Potíž byla v tom, že ty styly se vám pořád opakovaly. Výsledek byl datově velmi objemný, špatně se to udržovalo a vlastně na napsání dobrý, ale pak už se v tom šťourat asi nikdo nechtěl. Komponentový přístup je úplně jiný. Tohleto je třeba ukázka z jednoho projektu. Není podstatný, co tam je. Důležitý je to, že to je v těch skupinách. To jsou vlastně ty vrstvy toho ITCSS, kde vlastně ty věci jsou seřazené podle specificity. Jo? První dvě kategorie, to jsou nastavení a nástroje, to je vlastně jenom pro účely preprocesoru, v tomto případě SAS. Kde vlastně jsou nějaká konfigurace a to, co pak používám všude v těch stylech. A pak už se to postupně zužuje. Jo. Tady styluju nějaké generické prvky, případně si resetuju nějaké odsazení třeba nebo něco takového, zapojím normalize, pokud chci. Nastyluju si základní vzhled elementů,
a přes objekty a komponenty se dostávám až k utilitám, kde říkám, že prostě uDisplay non třeba nastaví, nebo nastaví schování vlastně nějakého prvku. Zapojit takovouhle architekturu není úplně sranda. Dělal jsem to na několika projektech vlastně a myslím, že můžu říct, že pořád na tom pracuju. Nicméně každou chvíli oceňuji to, jakým způsobem to CSS je organizovaný. Jakmile se naučíte ty věci škatulkovat tam, kam patří, tak se vám už velmi pravděpodobně nestane, že byste psali něco dvakrát. Že by se vám kontrola na CSS, nebo že by se vám CSS vymklo kontrole. Jo? Jakmile se to naučíte organizovat, je to báječné. Ale je to jiný myšlení. Pro spolupráci v týmu určitě doporučuji kód dokumentovat. Já jsem se ke komentářům v kódu vždycky stavěl trošku skepticky, protože kolegové vývojáři mě naučili, že dobrý kód je samodokumentující, s čímž samozřejmě souhlasím. Potíž je v tom, že ve světě CSS ne všechno vlastně je čitelné a člověk zjistí, k čemu to je dobrý. Tohle to je ukázka vlastně nějaký komponenty telefonu, responsivní komponenta obrazovky telefonu, na jejímž pozadí je video, který se přehrává. Je to docela složitý, je tam pozicování na grid, na vertikální rytmus a tak dále, takže si to vyžádalo docela obsáhlou dokumentaci. Je to sepsaný v bodech, takže je to na začátku toho souboru a ty body pak jsou v komentářích, jak můžete vidět tady na konci řádku, které jsou relevantní pro ten daný bod. Takže určitě doporučuji CSS dokumentovat. Když je to jednoduchý, není to nutný, ale velmi často to jednoduchý není. A pak je dobrý, aby i ti, co tam přijdou po vás, věděli, co to dělá, proč to dělá. Protože když to nebudou chápat, tak to nebudou chtít použít, nechají to tam, bokem napíšou něco jiného a už se to rozjíždí. V UI knihovnách velmi pravděpodobně budete řešit konfigurovatelnost. Tím, že máme preprocesory, máme dostupné proměnné, máme dostupné funkce, je to úžasná věc. A když se to používá chytře, jsem schopen vlastně změnou pár parametrů nastavit úplně, nadefinovat úplně, v zásadě úplně jiný vizuál vzhled té UI knihovny. Tohle je třeba případ nějaké barevné palety, která je konfigurovatelná včetně odstínů a sytosti. Je to v lesu. V lesu jdou takovýhle krásný věci dneska. No a kdybych to chtěl přebarvit, tak vlastně změním tamhle ty dvě čísla a získám úplně jinou barevnou paletu, v tomhle případě šedý, no tak. Ale při troše fantazie můžu tam doplnit něco, nějakou jinou barvu. Můžu si nadefinovat vlastní sadu odsazení. To je taky vlastně něco, co mi design systém řekne, že se používá takováhle sada odsazení, takovéhle hodnoty, tak já bych je měl mít i technicky implementovaný. Měl bych zajistit, abych používal jen ty hodnoty a žádný jiný. Dá se to udělat, můžu si třeba vygenerovat jako v tomhle případě nějaké utility třídy podle vlastně seznamu, podle mapy těch hodnot odsazení. A na co je potřeba jedině dávat pozor, aby toho nebylo moc. Když člověk přijde vlastně k preprocesoru, zjistí, že když zkombinuje pole, protočí ho smyčkou a vyplivne to nějaký CSS třídy, pak to ještě jednou protočí smyčkou jako tady, aby to měl responsivní, že jo, na různý breakpointy, tak může mít radost, jak krásně málo řádků kódu napsal a co všechno to dělá. No, potíž je, že to, co z toho vyleze, můžou být tisíce řádků kódu, který mají negativní vliv na rychlost na čtení a na výkon. Reálně ty utility třeba vůbec nepotřebujete, takže na to jenom bacha při generování kódu, aby toho ve výsledku nebylo moc. Jo. Je potřeba taky myslet na to, co za CSS z toho leze. Tak, tohleto je ještě poslední vlastně tadyhle ukázka toho, jak designové rozhodnutí můžu implementovat do svého CSS, respektive do SASu v tomto případě. Je to asi malinký, protože tam na tom řádku jsem se strašně ukecával. Nicméně tenhle ten mixin dělá to, že si vezme
sadu typografických stylů a ty vlastnosti, které v něm jsou nadefinované, tak ty použije. Úplně jednoduchý. Pokud ten styl neexistuje, a to je tady ten řádek, tak mi zahlásí, styl neexistuje, použij nějaký, který existuje. Jo? Takže já jsem v kódu vlastně zajistil, že není možný implementovat jinou typografii, než ta, která je nadefinovaná. Zase záruka konzistence a vlastně i jednoduchost použití. A když mluvíme o organizaci kódu, samozřejmě důležitá je nějaká štábní kultura. Je důležitý dělat si navzájem code review, je důležitý, aby všichni, kdo vlastně s UI knihovnou pracují, kdo ji používají, kdo ji rozvíjejí, aby byli neustále v kontaktu, aby měli nadefinovaný nějaký svůj coding style a tak. A taková zajímavost, to, co jsem všechno teďka řekl, tak pokud budete dodržovat, tak ten web bude i rychlej. Jo? Málo CSS, znovu používání a tak dále. Ty principy jsou stejný, není to nějak složitý. Tak pojďme se podívat na poslední tady praktickou nějakou kapitolu. První otázka, kde držet kód UI knihovně. No, možnosti mám v zásadě dvě. Buď to přímo v projektu, to bude vyhovovat situacím, kdy vlastně ta UI knihovna slouží jenom pro účely toho jednoho projektu, a pak je to jednoduchý. Neřeším vlastně žádný instalování, verzování, nic. Celý se to vyvíjí dál a vlastně UI knihovna dokumentuje UI toho daného projektu. Pokud UI knihovnu, a tak by to asi mělo většinou být, chci znovu použít i v jiných projektech, tak ji samozřejmě musím držet někde bokem. Můžu ji instalovat podle toho, na jaké platformě pracuji, jako NPM nebo Composerem nebo tak něco. Když se cítím dobrodružně, můžu ji instalovat jako Gitový submodul. A co je určitě důležitý, je potom si dohodnout nějaké verzování. Jak říct ostatním, že se něco změnilo a jak moc. Takže v tu chvíli asi přichází ke slovu semantické verzování, které určitě znáte. A vlastně říkáte tím, jestli jste v té UI knihovně přidali věci, jenom něco opravili, nebo jestli jste něco zásadně změnili a je potřeba, aby ti, kteří UI knihovnu používají, tak aby přepsali svůj kód. UI knihovna, design systém, potřebují dokumentaci. Jak dokumentovat tedy? Úplně to nejjednodušší, co můžu dělat, je psát zase dokumentaci přímo do kódu. Jsou nástroje, které z tohohle umí vygenerovat dokumentaci, dáte jim šablonu, řeknete jim, kde jsou tyhle soubory a se speciálním zápisem z toho vyplivnou tu dokumentaci. Možná znáte KSS, to budíš jedním příkladem. Material design používá vlastně nějaký, teď nevím přesně jaký, ale nějaký vlastní nástroj, mám dojem, a taky drží dokumentaci přímo u komponent, tohle je třeba komponenta tlačítko, a drží to v Markdownu v readme.md. Je to přímo ve zdrojáku té komponenty, což je určitě šikovná věc, protože v tu chvíli, když aktualizujete tu komponentu tlačítko, tak změnit dokumentaci je snadný. Jo? A to je důležitý, protože pokud by to bylo složitý, tak ta dokumentace bude zastarávat, stav kódu se rozjede vlastně se stavem dokumentace a dokumentace pak nebude platná, nikdo to nebude chtít používat. A zase vaše UI knihovna, váš design systém jdou ke dnu. Takže důležitý je, aby to bylo jednoduché. Dokonce to může být tak jednoduchý, že já můžu využít to, co už mám, pokud jsem v té jednodušší situaci a UI knihovnu držím v rámci jednoho projektu, tak můžu využít vlastně ten existující kód toho projektu. Můžu využít jeho šablony, routování, vlastně ten jeho šablonovací jazyk a dokumentaci napsat jenom jako jednu nebo několik z více stránek. To je úplně to nejsnazší a musím říct, že to vlastně funguje. Hotový to máte hned, jediné, co k tomu potřebujete, je nějak si nastylovat tu navigaci, nějak nastylovat ten layout, ale to je za chviličku. A
a fungujete. Nepotřebujete žádný externí nástroj. Takže tohle to je úplně ten nejjednodušší případ, kdy vlastně ta dokumentace není v kódu, je už vizualizovaná, tudíž se dobře používá, kdo by chtěl číst nějaký komentáře v kódu, že jo. Je to na jednom místě, je to pěkný a je to použitelný nejenom pro vývojáře, ale třeba i pro jiný členy týmu, designery, projekťáky a tak. Jo, takže tímhletím se zase otevírají dveře jiným použití. No a samozřejmě, pokud máte vyšší nároky, nebo si chcete hrát s jinými nástroji, anebo třeba dokumentaci nedržíte vlastně v rámci nějakého projektu, ale někde bokem, knihovna se instaluje jinam, tak máte možnost využít nástroje, které byly vytvořeny speciálně pro dokumentaci UI knihovny. Tohle je třeba fraktál, který je, pokud se nepletu, napsaný pro React, je to tak? Nebo Storybook, který je napsaný pro více jazyků, kromě Reactu třeba pro Vue nebo Angular. A ty už toho umí víc, ty už vlastně kromě přidání navigace, strukturování té dokumentace, umí třeba i generovat z kódu ukázky variant a možnosti změn těch komponent. To je hezká věc. V každém případě budete muset řešit, jak dokumentaci strukturovat. Není nic jednoduššího, než se podívat na existující dokumentace, klidně třeba ty, co jsem ukazoval na začátku, nebo projít tu databázi knihoven ADEL a projít si knihovny existující. Typicky, velmi často, ta struktura bude taková, že bude definice typografie, barvy, ikony, to je vlastně ta style guide nějaká základní, a následovat budou layoutové komponenty a vlastní UI komponenty. Když budete pak dokumentovat vlastní komponentu, tak samozřejmě název, popis, ukázka toho, jak to vypadá, ideálně ukázka kódu, abych mohl jenom copy-paste, aby to bylo jednoduchý, zase klíčová je jednoduchost, a ideálně dokumentace těch všech možných variant, které to nabízí, ta komponenta. Jo, že karta je třeba s rámečkem, bez rámečku, se stínem, bez stínu a tak dále. Tak. Takže jsme to nějak prolítli. Trochu CSS tam bylo. Co je, kromě toho vlastně, když připomenu, jsem řekl tu za mě nejdůležitější věc z technického pohledu, tak kromě toho, že musíte umět organizovat velký kód, velké CSS, aby vám to nepřerostlo přes hlavu a aby to vlastně pořád nějak drželo pohromadě, tak je ještě druhá důležitá věc pro úspěch design systému a UI knihoven. A to je začlenění lidí do toho procesu. Jo? Zavést ten proces. Psaní komponent pro UI knihovnu je jiný myšlení. Práce s UI knihovnou a design systémem je jiný způsob práce. Design systém vám přinese sdílený jazyk, který používáte nejenom mezi sebou, kolegy vývojáři, jo, že jeden neříká prostě progress baru stepper, druhý mu neříká krásný bublinky a podobně, nebo wizard, nebo průvodce formuláře, nebo průvodce procese, nebo něco takového. Ale všichni používají to jedno slovo. Jo. Klidně třeba ten stepper, to je jedno, česky, anglicky, to je šumák, ale je to jedno slovo. A všichni, když se to řekne, tak vědí, co to je. Je to tudíž nějaká konzistence v názvosloví, je to konzistence v tom, jak to vypadá, v tom, jak se to chová, v tom, jak se to používá. Jo? Jako vývojáři to budete vždycky používat stejně. Budete mít radost z toho, když přijdete do té dokumentace, tam si dočtete, že ta věc, kterou chcete implementovat, už existuje. Ideálně designer o tom taky ví a řekl vám, použij tohle. Jo? A výsledkem pak je nějaká konzistence, což je důležitá věc z pohledu vlastně z druhé strany, z pohledu uživatele, který pak vnímá rozhraní té vaší aplikace, dejme tomu, a i samotný brand vlastně. Konzistence brandu je taky důležitá. Když je to roztříštěný, tak to nefunguje. Dobrá UI knihovna určitě rapidně zvýší produktivitu. Ze začátku chvilku budete psát hodně CSS, hodně HTML, hodně komponent, prostě definovat API a vymýšlet věci tak, aby byly robustní, abyste je za týden nemuseli měnit.
To není úplně snadná věc. Budete pojmenovávat věci. To je ještě horší věc. No ale jakmile vlastně půjdete dál, tak postupem času začnete toho CSS psát míň a míň. Budete psát pak už jenom HTML a pak už ani to ne. Pak už budete jenom vlastně implementovat ty komponenty, které jste si napsali. Třeba je kombinovat s utilitama a bude to všechno krásný růžový. Znamená to, že jakmile ta UI knihovna bude existovat a bude zavedená do vašeho procesu, tak budete schopni myšlenku blesku rychle přetavit v realitu. Úžasná věc, bude to rychlý, levný, na to manažeři slyší a vás to bude bavit. Nebudete pořád dokola jak odsaz psát něco, co už prostě někdo vymyslel, třeba i vy jste to vymysleli, ale je to v jiném projektu a tady to ještě není. No a, že? Takže nárůst produktivity, určitě. Někteří si dokonce oblíbili přístup, jako je mobile first, tak přístup pattern library first. Konkrétně tahle paní, kterou taky určitě znáte. Schválně jsem to napsal malým písmem, abyste to nemohli přečíst. Rachel Andrew, která říká, že si v posledních letech oblíbila zahajovat svoje projekty tím, že napíše dokumentaci. Napíše tu UI knihovnu toho projektu. Taky jsem si to vyzkoušel. Jedině si to můžu vynachválit. Je to úžasná věc vlastně. Blbý je, že na začátku chvíli trvá, než máte nějaký výsledek, jo? Než jako skutečně to můžete implementovat. A stavíte vlastně tu dokumentaci, vymýšlíte ty komponenty, pak je začnete skládat do sebe, jo? Začnete opravovat, co jste dřív blbě vymysleli. Ale jakmile tohle je hotový, tak pak už to jde samo po máslu. Snadnost použití, určitě. Pokud se UI knihovna, kterou vytvoříte, nebude používat snadno, pokud nebude snadné udržovat dokumentaci, je určená ke zkáze, nebude ji nikdo používat. Jo? Důležitý je, aby všem se používala dobře, všem, kteří ji mají používat. Pokud si vymyslíte komplikované nástroje, komplikované postupy, nebo nebudete se spolu třeba bavit, tak to nebude fungovat. Jo? Nejenom v životě, ale i v design systému. Takže komunikace je určitě taky důležitá věc. Co vám budu povídat? Tak jo. Já si teď dovolím ještě tady narušit přednášku malým promem. Já, protože jsem zjistil, že mám příliš mnoho volného času a vracím se z práce moc brzo, vždycky. Žena mi to včera zrovna potvrdila, když jsem přišel v 11. Tak jsem si vymyslel novou věc, a to je blog, respektive magazín. Založil jsem, tady tomu odvážně říkám, první český online magazín o webovém frontendu. Jmenuje se Frontend Garden. Doména je frontend.garden, aby se to nepletlo. Jo. Já vždycky rád dělám věci na zahradě, ale k našemu bytu nemáme zahradu, tak jsem si pořídil tuhle zahradu. No a teďka bych tady rád, když tam půjdete, tak tam uvidíte tohle. Když tam půjdete teď, tak tam uvidíte článek, první článek. Je to přepis mojí přednášky z prosincových frontendistů v Praze o designových principech CSS, která, zdálo se, překvapilo mě to, měla ku podivu úspěch, tak jsem z toho udělal článek. No a proč to tady říkám? Chtěl bych, aby se to stalo místem, kde tak, jako vy sem chodíte, a já, když jsem zrovna organizátor, tak vám říkám, abyste taky tady něco řekli, ať tady furt nekecám jenom já a ostatní tady z našeho štábu, tak já bych rád, abyste vlastně třeba i přispěli s nějakým vlastním článkem. Pokud přijít s vlastní přednáškou, stoupnout si mezi lidi, je příliš velká bariéra. Tohle určitě není velká bariéra. Takže napište článek o tom, co vás baví, co vás zajímá, co zrovna řešíte, co je jako aktuální technologicky a o co se chcete podělit. A moc rád to tam publikuju. Takže Frontend Garden, dneska se to spouští, první český online magazín o webovém frontendu. Dokonce i Máchal mi popřál hodně štěstí.
Robin Pokorný mi gratuloval k odvážnému rozhodnutí, protože patrně víc než já si uvědomuje, kolik práce zatím bude. Tak jo. Tak to je všechno. Já vám moc krát děkuju.